Ahoj, pojď se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z nového DLC Aquatic Species. Tak ano, je tu další díl, my pokračujeme normálně v téhle sérii, už to vypadalo velmi katastroficky, už to vypadalo, že se dál nedostaneme, že bude konec Stormriderského impéria, minimálně aspoň v této galaxii, ale nakonec jsme to zvládli všemi silami. Společně na streamu jsme dokázali odvrátit hrozbu Mitronské republiky a jejich spojenců federačních. Musím říct, že nám ve výsledku nakonec asi pomohlo Farínské impérium, Farínská říše, která otevřela druhou frontu, protože první fronta byla přes tuhle Elbránu a zabrali nás až někam po... v podstatě po Vegmor, až tady bombardovali Seifarus soustavu, tak to bylo velmi nepříjemné admit všechno, až vlastně i Vanquort, všechno tohle to zabrali. Jediný Barillion, soustava Barillion s těžce opevněnou stanicí zůstala netknutá, ale jinak všechno tohle bylo zabráno. Takže to byla velmi kritická situace, Farínská říše neotevřela frontu tudy, jak jsem si myslel, ale nakonec ji otevřela zde a zaútočila na Mitronskou republiku, zabrala v podstatě asi tohle celý. No ale nic, jak je vidět, po dokončení války neměla nárokováno, naklejmováno, takže nic nezískala a naopak přišla o velkou část svého území. V podstatě Farínská říše se rozdělila na dvě, Farín Empire, Farín Commonwealth, a Commonwealth je taková kapsa s hlavní planetou Farínu, ale Farín Commonwealth je zřejmě velmi nakloněn Mitroňanům, taky dostali asociační status do federace. My můžeme aspoň dát neagresivní pakt s nimi. Já se pokouším teďka trošku zlepšovat vztahy i s Mitroňany. Uvidíme, jak to půjde. Poslali jsme tam našeho vyslance. Jejich síla je patetická, proč? No ne, jenom že jako máme velkou flotilu už teďka, máme tady 11,5 tisíce flotilů a všude možně máme různý flotily. Máme bitevní lodě taky, což je velká síla, dokonce už máme i neutronové odpalovače, ale my jsme dokončili Origin. My jsme dokončili Origin a získali jsme draka. Získali jsme draka do své správy, do své vlády, do svého užívání, můžeme ho používat, můžeme ho ovládat, můžeme s ním bojovat. A ten nám dost výrazně pomohl, si myslím. Dobili jsme dokonce jednu soustavu tady Mitroňanů, která obsahuje právě Elbránu, což je docela důležitý vstup do naší říše. Taky jsme zjistili, že další Elbrána je zde. A pak jsou ještě další Elbrány, ale ty jsme ještě, myslím, že neobjevili. Takže to si musíme počkat, kde jsou další. No. Galaxie vypadá takto, Sildorská říše, velký hráč, Zeridenská mechacírkev, samozřejmě Kobariáni, Krolské impérium, Gunvius Hive. První, co odpadlo, bylo Kyrillianské dominium. To odpadlo jako první. Soranští nekromágové trošku začali ztrácet, trošku hodně. No a co se probralo, je Botrianská horda, Mongolové, takže velký chán Pok, syn Tagův tady pokračuje, nebo tady začal své tažení galaxií, tak uvidíme, jak se mu to podaří. Já doufám, že nenarazí nikde na Elbránu, to by bylo velmi nemilé. No, takže máme draka, s tím se pojí taky jedna věc, a to, že můžeme na základnách stavět dračí líhně, Dragon Hatchery, a můžeme vylíhnout až 10 draků. Nevím, jestli úplně stejně silných jako ten první, asi pochybuju, budou menší trošku, ale můžeme je
můžeme je líhnout. 450 plynů, 450 krystalů a 90 živýho kovu Living Metal, což bude zajímavý, protože máme jedno naleziště tady a ještě to nemáme ani vyzkoumáno. Pojďme to spustit na chvilku. Já potřebuji dělat velký upgrady flotil, protože jsme vyzkoumali spoustu nových technologií, ale ty upgrady jsou drahý. 4,5 tisíce aloj, jste šílený. Ano, ustanovili jsme spící buňku, ale kde jsem to dělal, to by mě zajímalo. Sildorská říše, ano. Můžeme pokračovat asi, ne? Jaký je v tom rozdíl? Concludes, destroy bureaucrat espionage asset. Ne, nechci. Excellent. Excellent, dobrá. Tak, neagresivní pakt, ano, schválen, super. Tak my máme spousta influence, můžeme ho nějakým způsobem teďka aktuálně utratit, je tady nějaký způsob, jak ho v edikty máme. Máme fleet supremacy, což teďka asi úplně nepotřebujeme. Jo, to nepotřebujeme teďka, takže bychom mohli dát research subsidies možná. Což by ale nám zvedlo nároky na energy kredity. Tohle je to k ničemu, nebo není to k ničemu, ale je to pro mě zbytečný. Tady jsou samý subsidii, svoji sice zvednou. Oni zvednou výrobu nebo produkci jednoho zdroje, ale zase energy kredity myslím, že špionáž můžeme zkusit dát. Počkej, no, tohle to vypnout, bydou špionáž, jasně aktivuj to, dobrý, čau. Tak, výstavba na planetách probíhá, Stormwall, tohle to je docela dobrý, to můžeme pak upgradeovat. Mouty nemáme v plusu vůbec, tady chci nechat ještě místo na té planetě, ale tady máme dvě volné pracovní místa, tady máme tři habitaty, musíme taky postavit, tady by to chtělo chemical plants, musíme postavit taky, nestavíme někde už? Stavím. Tady upgradeující to revitalizační centra. Tohle je dobrý, to jsme získali. Jo, to bylo úžasný. V jeden den, co to bylo? 9. července 2333 se stalo pro Stormradiské impérium památné datum. A hned několik věcí se událo. Jednou z nich je... Jednou z nich je tato věc, a to zisk reliku, jutanského reliku, protože jsme objevili jutanskou soustavu civilizace staré přes 4 miliony let, a krásná to soustava. Druhá věc je, že jsme probudili psionické schopnosti v našich lidech, takže jsme všichni psionici. To je nádherný. A psychikové teda. A třetí věc je, že jsme ochočili draky, takže to je taky skvělý. Dobrá, Vanguard Artem, tady máme spousta nezaměstnaných, takže já tady možná rozjedu roboty asi, když už jsme tady v tom. Někde, kde je dost distriktů. Tady jsou distrikty, ale jsou tady roboti už, tak dobrý. Terraformujeme planetu tady. Takže to bude teda formováno někdy, technologie, Horror Trading Company, dobrý. Hora, to můžeme odemknout, to se hodí. Tohle je super a tohle by se hodilo teďka taky. Ale dáme tohle 100. Zisk plus 20%, ale údržba plus 20%. Údržba populací je aktuálně 3 jobs, ne pops. Jobs tady. 380 a 10% by bylo co 76, takže 76 minerálů navíc, což je docela tragický, no, ale všechno ostatní by šlo nahoru, takže i suroviny vlastně z těch minerálů a vlastně získáváme 22 je 10%, 44, takže by to nebylo tak hrozný, jenom 30 něco, dobrý, to dáme, to je dobrý. Stormwall, jasně, tady je jedno volné místo, dobrý. Já nevím, jestli dát na ty. No, na ty habitaty je blbost dávat roboty, nebo minimálně ty budovy, protože tady jsou specialisti.
Tady nejsou specialisti. Chybějí. A to dělat roboti nemůžou a droidy dělat nechci, takže... Super. Research station output. A battleship hull points, to je super. By se hodilo teďka, no droidy dělat nechci, takže to smůla, silent fabricators. To je upgradeovaná budova, asi úplně nepotřebujeme teďka aktuálně. Tyhle si ještě super duper lepší alloys. Zábe hull pointy vylepšíme, nebo dáme ty alloy plants, ať to máme do budoucna hotový. No to je rychlej výzkum docela. Tak, můžeme někde něco dělat. No takže botriánská hrozba teďka je velmi nebezpečná tady. Faríni dostanou pěkně na kokos. My jsme zrušili ten defenzní pakt, já odmítám už dělat defenzní pakty. Upgradujeme, co se dá. A jo, drak mimochodem má jump drive, takže můžeme skákat s ním, s dráčkem. To je taky paráda. Můžeme skákat i přes tohle. Tady máme, počkejte, já tady mám flotilu nějakou. Je, tady je flotila, nepopravená, okej. Okay. Zaleďte, co tady máme? Tady máme toho draka, tak ho tam asi necháme. Zaleďte sem. A opravte se. A budete muset taky upgradeovat. No. Bude dráha sranda. Nejsou tady nějaký decisions na tom... Culture workers. Jsou mi asi k ničemu. Jo, a expandujeme taky planetární moře pomocí těch asteroidů. My máme, tady jsme nalezli pole asteroidů. Byly tady tři, už je tady jenom jeden, protože dva asteroidy jsme použili, tyhle ty ice asteroidy, a ty můžeme použít k rozšíření distriktů. Pomocí těch decisions za 1000 energy kreditů a 50 influence. Takže to je taky možný. Jo. Jídlo šlo do minusu, super. Je ono to žerem jídlo, ne? Ty citorevitalizační, nebo nežere? Produkce populace asi žere. Jídlo. Takhle mi to dej. Tak, research complete. Ano, co tady máme? Oh, jump drive. Výborně, dej to sem. Počkej, proč je to dangerous? Proč je to dangerous technology? Oh, ono se s tím... Ježíš, nepojí se s tím něco? Já mám pocit, jestli se s tím něco nepojí. Protože když vyzkoumáte určitý technologie, tak oni se začnou spouštět určitý mechanismy ve hře a... Akorát teď nevím, proč je to... Proč je to nebezpečná technologie? Jo, nebezpečné technologie zvyšují riziko specifických krizí, aby se staly. OK, takže čím víc vyzkoumám nebezpečných technologií, tím větší šance je, že se spustí krize. Ta se spustí tak jako tak, ale tím, že udělám tohle, tak to pustím třeba dřív. OK, dobrá, no tak to zatím asi zkoumat nebudeme, hele, tyjo. Ještě máme čas, jako. Já upřímně jako nepotřebuju tohle co teďka řešit. Máme tady Mongoly a řešíme ještě stále vnitrogalaktické problémy. O čem se hlasuje mimochodem? Hlasuje se o těch dělnických těch. Jo, to já jsem chtěl hlasovat pro. Tak, technologie dokončena, to byl ten kapacitátor. Půjdeme rychle projedeme tyhle ty menší technologie.
Starbase building cost, module cost, to je dobrý. Hele, tohle je super. Dej to sem, 10% alloys. Chameleon field exposed. Chameleonské energetické pole nějakého druhu z ukrývající starověkou strukturu bylo nedávno odhaleno na povrchu Rigelu B1. Planeta bez života uvnitř našeho vesmíru. Jenom náhodný impact asteroidu, který byl odražen od pole, zatímco planeta byla monitorována proletající nákladní lodí, tak zachytila existenci tohoto, okej. Okay. Oh, archeologické naleziště na Rigelu B1. Ty vole, dobře. Kde to je? Tady, okej, okay, super. Máme vědeckou loď někde? Tady máme vědeckou loď. Archeologická excavace plus 25%, děkuji, dej to tam, excavate, paráda. Tak, excavace, vykopávky. Tady spojíte tyhle technologie, admirál Jester dostane pod svou správu tohle, 1600, ještě se upgradeuje tohle 100, to bude trvat ty křížníky, bitevní lodi, všechno to bude strašně náročný, tak upgradeujte. Počkej, kam ty letíš? Proč letí na upgrade sem? To mi vysvětlete, když tady je loděnice. Jsem nikdy nepochopil, proč tohle dělá ta flotila. Jo, proč? Jo, protože tam je víc loděnic. A jo, tam jsou vlastně 4 loděnice. Jo, chápu. Ok, počkej, takže potřebujeme tohle z toho. Co jsem dělal? Tohle. Tak, doděláme Discovery. Yes. Technologie, booster, třeba se tady objeví nějaký zajímavý technologie teďka, když budeme v rychlosti to dodělávat, ale asi pochybuju. Colony development speed, pojďme. Tak, komerční megaplexy, Hyperland register. Food processing centers, to je upgrade, to by mohlo být dobrý, to by se nám mohlo hodit i. Tak jo. I tohle taky není špatný. A to se tam objevuje často, takže zatím uděláme takhle. A tady jsou naše armády pozemní. To se upgradeovalo, stanice, paráda. Zatím teda nebudeme bourat ty shipyardy, já tady nepotřebuji 4 shipyardy, fakt ne. Zatím dáme tohle a tohle, tady rozhodně dáme defense grid a tu hydroponickou farmu dáme dopryč. Oni zlepšili, tyjo, ono už produkuje 10, nebo teda 14. Protože ono to produkovává, dřív to dělalo 3, jako to bylo tragický hodně. To se nevyplatilo vůbec stavět. Hele, další, to je paráda, tak dej to tam. Co tady, něco zajímavého, zase ten jump drive. Pojď do koma, tohle to bude rychlý, si prohodíme aspoň rychle. Rychle obnovíme seznam. Někde nějaký volný pracovní. Tady, už je všichni zaměstnaný. Co bychom mohli, jak jsme na tom s těma surovinama. Mouty by to možná chtělo někde. Tady můžeme udělat tohle, ale to myslím, že jde jídlo. Počkáme na to, počkáme na ty food processing facilities, až si dokoumá, to upgradeujeme. Zatím bychom mohli udělat nějaký district, pravděpodobně ten na jídlo tady uděláme za sebe, taková na jídlo planeta. Něco novýho asi ani ne, ty nový technologie mi to tady vůbec nevyhazuje už. Tak pojď tohle, to bude taky rychlý. Navi Prime potřebuje novej tenhle district, Ušimisako vědec 5. úrovně, krásný. Rivalita od Gunvius Hive, dobrá, nějaký pocit, že Gunvius má přístup k Elbráně, protože oni válčili se Sildorem a ještě válčí a koukejte, oni mají tady to soustavy zabraný a vedlo to od té Elbrány to vede tady, takže oni musí mít nějakou Elbránu. Oh, oni se
Kde se vzali tady? Mongolové. A tady? No, to bude zajímavé ještě. Já potřebuji tak nějaké flotily, aby byly zde, takže pojďme přesunout těhle 5 bitevních lodí semhle. They wish to speak with us. Kdo chce ambasádu? Gunvius. Tak oni prvé nám vyhlásí rivalitu a pak otevřou hranice a pak nám otevřou ambasádu. Tak to je výborný. To je parádní hele systém, co vy tady máte. Pojďme dokoumat asi i ty červí díry, když už tady máme, sice žádnou na území nemáme, ale zase je budeme potřebovat určitě stejně. Takže tak, já tady potřebuju udělat pravděpodobně druhý trade hub, velmi pravděpodobně, kvůli tomuhle 40. To by se fakt hodilo to trade value 40-kový a nechce se mi tam dělat stanice nová, tyjo. I když takhle. My uděláme jednu následující věc, za A tohle upgradeujeme, za B rozšíříme nějakou menší planetku, 17, 24, 19, 12, Stormwall 2, to si zaslouží další district, tím pádem vyčerpáme veškerý asteroidy ledový, tady je poslední, a teď by to chtělo hledat další. Jak zjistíme, jestli je tam Ice Asteroid, aniž bychom to takhle museli proklikávat? Asi nějak, co? Tady by to taky chtěl postavit stanici, že jo, abychom měli těch 30 physics, i když physics já zrovna úplně za stolik nepotřebuju, protože physics mám tak dobrý, že... Kdyby mě zajímalo, jestli nějaký lepší způsob, jak tohle dělat. Tady nějaký pole asteroidů, ale to jsou klasický asteroidy. Au! Aha, 1, 2, 3, výborně. Máme 3 asteroidy další. Takže Ler Zumon, tady bude stanice. Brzo. Můžeme započnout už teď. Pak ji tam tu zbouráme. Upgrade, tak výborně. Co jsme dokoumali? Food processing facilities, výborně. Já potřebuji tohle odemknout. Building slot. OK, jdeme dole. A kde máme... Jo, ty food processing facilities. Tady. A třeba tady. A tady potřebuješ upgradeovat tohle. Tak. Rezoluce prošla. Asi super, dobrý. Jak jsme na tom s frakcema teda mimochodem? Frakce půjdou asi docela, mám jich zbytečně hodně, co se dá dělat, ale já se v tom hrabat nebudu teďka. Technology secured. Červí díra dokoumána, máme sprawl vyšší, ok. Růst kolonie, rozvoj kolonie dáme. Ještě něco potřebujeme upgradeovat za lodě. Tohle se upgradeou strašně pomalu, tady potřebujeme 2 loděnice. Já bychom mohli dát to Opera Trading Company, i když Defense Grid by byl asi lepší tady. Defense Grid by byl lepší, abychom měli víc těch obranných pozic. Tak. Tady dáme tohle a tohle a tohle a tady dáme taky Defense Grid, abychom tu měli. Tak, Physics, OK, co můžeme dál zajímavého vyzkoumat. A my ty tachyonové senzory, jakou máme. Engineering. Oh no, já jsem chtěl dát railgun, máme teprve trojkový totiž a já potřebuji čtyřkový, ale mě to odemklo mega engineering a já musím, sorry. Ha, shite, jak dlouho to bude trvat? Marksmene, 83 měsíců, tyjo, pohni svým vědeckým mozkem. Potřebujeme rychle. Pojďme upgradeovat stanice taky.
tady můžeme udělat asi Naval Logistics Office a Trade Value. Nebo of World Trade, Stonewall. Můžeme upgradeovat administrativní kancly, protože ten sprawl už je zase vysoký. Tak, máme archeologii první. Dobrá. Jo, a rozšířili jsme to planetární moře. Mauzoleum. Oh, to jsme měli, myslím, že tohle. Jo, ty na ty jednotlivé místnosti postupně nima procházíme, to je zajímavý. Struktura zdá se být obrovské mauzoleum nebo nekropole, která se datuje zpátky několik milionů let. Nejsou zde zjevné známky nějakého předchozího vykrádání, takže ta struktura je možná nedotknutá od dob, co bylo spuštěno chameleonské pole. První komora struktury je přístupná, ale neproniknutelné dveře blokují jakýkoliv další postup. Obrovské cizí nějaké glyfy, které nejsou ještě přeložené, byly vyryty do zdí nad dveřmi. Fascinující. Máme něco zajímavého, když si tak vzpomenu na s těma artefaktama? Asi ne úplně. Budeme slavit diversity, ale to se mi úplně nechce. Budeme proclaim religious revelation, takže přilákáme spirituální ethics. A proč ne? Tak, to jsme udělali. Teď jsme vytěžili teda všechny asteroidy tady. To znamená, tohle z toho můžeme downgradeovat. Ano, tím pádem jsme si uvolnili zase jednu stanici. Já mám rád vždycky jednu v zásobě, upřímně. Penále jsou za to strašný. Tak, tady si postavíme Ice Mining Station a budeme moct rozšiřovat další planety pomocí toho. Můžeme ještě se porozhlédnout po dalších nějakých polích. Steroidů ledových, ale... Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Nice. OK, to je super. Takže to je paráda. Jídla máme úplně mega, tak to je taky skvělý, takže můžeme upgradeovat i tohle. Kolik máme těch moutů? Plus dva už jenom. Nějaká planeta nebo habitat. Habitaty musím taky stavět. Měl bych začít stavět rozhodně. Pojď sem. Tady, boom, habitat. Třeba tady na Quartmall. Tak, zde postavíme další habitat. A jo, já myslím, že pro dnešek by to stačilo takhle. Situace se vyvíjí. Situace je taková, že jsme se ubránili, zvítězili jsme v podstatě, zabrali jsme nějaký území, máme tady nějaký flotily, ovládáme draky, musíme rychle vycvičit ty další draky, můžeme jich mít až 10, zabírají místo ve flotile normálně 8 bodů, jako bitevní lodě, ale jsou silný v podstatě jako titáni. A to musíme co nejrychleji, protože tady začíná hrozit horda, Khána, ta se rozlejzá, brzy už se spustí asi i, už musíme myslet i na krizi nějakou, ta se může taky spustit relativně brzo a stále jsme tady vedle Mitronianů, se kterými jsme válčili, jejich federací, ovšem my vztahy zlepšujeme, oni je zhoršují, nám se daří líp asi evidentně. S jejich spojenci máme teda jako horší vztahy evidentně s tímhle, protože jsme jim zabrali všechno. Kde jsou tihle? Jsou tady, jo. Tam je Leviathan, nebo loď tam je taková. Dreadnought tam je. Zajímalo by mě, já jsem chtěl jít na Vazaly, ale zajímalo by mě, jestli jde třeba udělat, protože my můžeme vypustit sektory do jako vazalství, to teoreticky jde, ovšem
je to takový... Já si chci nechat to území, který mám. To, co jsem dobil, jsem chtěl dát, jenže já jsem nestihl dobít planety. Tady a tady. To jsem mohl dobít a to jsem nestihl. To jsem zapomněl relativně asi i. Ale pak už nebyl čas, protože počítač si rozhodl, že chce mír. No, ale mě by zajímalo, jestli třeba, když teďka tady vybuduju habitat, jestli se z toho stane sektor... Stane se z toho sektor normálně, takže když tam postavím habitat, můžu to pustit jako vazala. Ono je to víš, jedna taková věc, ve Stellaris vazalové byly pěkně rozbitý, nevím jestli na vyšších obtížnostech jako je komandér a dál, anebo jestli jenom na nižších, protože ta produkce surovin tam byla tak rozbitá, že oni vydělávali šílený kvanta, jako miliony vydělávali. Tam prostě byl ten kód nějaký rozbitej a takže jste udělali pár vazalů a byli jste za vodou, co se ekonomie týče, jo, takže... Ale prej to možná už spravili v tomhle peči, nevím. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Pokračování na streamu od 19 hodin v úterý na Twitchi, normálně klasika. Budeme dále se rozšiřovat, musíme flotilu budovat, musíme ekonomii poznést, habitaty budovat, rozšířit dál, stanice upgradeovat, technologie zkoumat, zabezpečit území a doufat, že to přežijeme. A doufat, že to přežijeme. Já tady dám asi trade-up, aby to zabralo tohle. Tak, místo shipyardu. No, tak jo, je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z nového DLC Aquatic Species. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.